Valentine. Lister RD5692. Ano, mluvu vám to oft. Šlapeš si na jazyk. Ano, já vím. Polucha fiflání byla nahlášena. Scénář. Omluvte potíze. Dal bys mi sendvič se slaninou a hořčicí a černý kafe? Tvoje slovníková jednotka taky nefunguje. Jistě, já vím. To bylo taky nahlášeno ve vyznímu. Omluvte potíze. Tak se mi aspoň pokus o to kafe. Jistě, pokusím se. Tohle je kýbl. Pardon. Britroistr, jak se žije v hippijovském nebi, ty těhotný lenochode smradlavý. A jaký pak je na dnešek plán? Flákání po ránu, potom lehárko odpoledne a pak si dáchnout před hlavní večerní zeblovačkou. A bože, ty si je ostuda lidstva. Dobré ráno, Rimre. Teď stop. 6.47, to není zlý časek na kilásek. Škoda, že jsem běžel jen 300 metrů. Ale zase jsem se zdržel s listrem. To znamená o 4 minuty míň. A taky jsem si vydech, abych nevypadal tak vyplývaně, až kolem něho poběžím. Tak to taky odečtu. Tady tu světový rekord. Výborně, Rimsi, skvělá fyzička. Holi, dej mi čistou uniformu. 9.47, Arnolde. Ne, čistou uniformu, ty pitomče. Podívej, zrovna teď nemám čas. Hned!